Čau lidi, zdravím vás opět GTAZ, no vítám všichni v Razer GTA 5 a dneska tu máme první díl. Takže a co si dneska ukážeme, na Vatlosku jsem dostal ban, proto není video z Vatloska. Proč jsem na Vatlosku dostal ban? Na Vatlosku mám ban, protože jak jsem byl pryč a nebyly videa, tak jsem dal Aďovi účet Atkvovi a tím by vlastně tam koupil Richman a místo toho mi tam prodal dva apeky Laskolinas a Veronu Beach. Tím pádem se mi tam, myslím, že ne, ten komed už se mi předtím despavnul a vzal si 65 CZK, dostal ban já i on. Ale on ho dostal za speedek, já jsem ho dostal za umožňování svého hesla, za to, že jsem to řekl, jsem dostal ban. Ale to nevadí. Teďka budu natáčet z GTA 5 asi. Takže dneska budu natáčet, teď je 21, takže budu natáčet tak nějak do 30-35, ať to má 15 minut. To je takové akorát, další videa budou kratší, ale teďka mám docela málo času a ať se to nějak dlouho nerendruje. Natáčím přes Bandicam, kdybyste se někdo ptali, protože ono to je víceméně, nezatěžuje to procesor a konečně se mi to povedlo kreknout. Takže teď je to úplně super. To je pocit, když si něco stáhnete a konečně můžete natáčet GTA 5 bez lagu a ne v 30 FPS. A to je nejhorší, že jdete 60 a najednou třeba něco se stane a máte 1 FPS a potom zase 30, 40, 50, 60, ono se to takhle tak stupňuje. Aha, a tohle je to docela dost blbá mise, tohle by to chtěla M4. No, to jsem si to nestihl koupit, nevadí. Tak to rozstřílíme ručně. Je to mise tak na nějakých 10 minut, nebo 5, protože tahle ta mise tam máte za úkol rozstřílet Trashmaster je populářské auto, takže budete muset, tam jde o to rozstřílet populářské auta a jak se tady tak dívám, tak se spavneme u Martina Mandraza, takže tak no, auto mám tady dole, takže ty lagere, no. Někdy to trvá tak, že chvilku to trvá, než se to načte. A já mi to nebyl tu kdysi čas. Počkej, to je asi nějaká holka, vole. Virgingor, vole. Nevím. A tady si můžete všimnout mojho zlaté auta. Ano. To je JB700. A mám teďka 15 nejdražších aut. A mám to vlastně kvůli tomu, že mám to docela kámoše teďka hacker, že jo. A ten, on už možná dostal ban, nevím, ale už jsme asi 3 týdny nevolali, on tam dal 20 mega a potom jsem asi nedostal, potom už jsem neměl počítač a nějak jsme prostě ztratili kontakt, ale na stacku pořád mám, ale nikdy není online, takže to je docela blbé. Takže tak, a pozítří vyjde nový update, takže já se musím vydělat trošku na ty nové auta, ty zase nic nemám, takže no, mám 100k, no, to je víceméně nic, takže se musím zase hodně vydělat, takže ty vole, to jsem dobře přetočil, to se mi povedlo, super. Tady ty kulomety, kdyby to střílelo jako v single playeru, nebo v single playeru, v té misi v single playeru, tak by to bylo úplně super. To by bylo úplně nejlepší auto, ale ono to nestřílelo, to tam je jenom na okrasu. To prostě je zlaté, že jo, Aston Martin auto. Takže já to vždycky udělám tak, že mu prostřílím gumy, potom zabiju toho chlapa, nebo chlapa, no, většinou ho zabiju a potom mu možná prostřílím gumy podle toho, jestli se zastaví nebo ne. No, teďka zrovna nezastavil, takže, ale teďka už zastaví. Tak toho zabiju, vole, ty kloda. Ty vole, když už jsem ho sejmul, tak co to je? No jasně, a teďka už jenom. To vezmu moji oblíbenou zbraň, vole, rozstřílenu to tady úplně. O, není zrovna nejoblíbenější, nejlepší je samozřejmě minigun, ale je druhá. Kromě RPGčka, to je takový tak super, jedem pro další. Mám tohle, to mám myslím, že Patriot, Tire Smoke. A už by to... Bouchlo to? Mělo by to už bouchnout, jo, to už bouchlo. Na tohle to jsou fakt nejlepší M4 nebo Rocket One RPGčko. Ale protože já teďka nemám ani jedno, tak se musím uspokojit s tímhle tím, co mám.
Tak, ty vole, co to bylo, ty kola se mu nějak, vole, vyrespavnovali. Já mu budu střílet chvilku do té korby, vole. Tady mám jednu gumu, další a teďka už bude jenom driftovat, vole. Stůj. Vole, vystr se na to. Jo, super. Tak. Ty vole, to je debil, mi to z... Ty kurvo. On mi... Moje auto odbouh, vole. Nevadí. No ale dal mi 4,5k. Víš co, vole, 4,5k jenom tak. Nevadí. Já to mám zdarma, on by dal 4,5 tisíce, takže to víceméně je takový dobrý biznis. Dalo by se na tom vydělat, no, dalo. Kdyby někdo měl 2 miliardy a podat by vám rozbíjel auto, tak byste na to možná trošku vydělali. Trošku, no. Je to takových 5k za 5 minut možná, no. No, je to víceméně nějaká horší mise, no. Není to sice nějaká moc dobrá, ale nějaká moc dobrá práce, ale... Tak no, go to the rival operation in Elburo Haste, tyvo, to nevím, jak se vyslovuje. Tady všichni jezdí s tím Savage, to je něco jako Hydra, takže jsou tady vole sami piloti a já jsem natočil video, že jo, a najednou tam někdo to a... Pojď hacknout ten laptop, že jo, my jsme tam byli dva a tam jste prostě měli hacknout a takový na něho, pojď to hacknout, ne, a on na mě, ne, já jsem pilot a já na něho, on tam prostě byl v tom Savage, vole, já na něho, tyhle, prostě anglicky, moc tam píšu a prostě ne, tak jsem se odpojil a šel jsem natáčet znovu. Stejně to byla nějaká 5. minuta teprve, takže to není zase takové špatné, ale stejně, bylo to dobré video, dával jsem tam úplně luxusní salta, prostě já jsem tam dojel. Po cestě jsem tam úplně prostě úplně luxusní 360 s autem a to už jako konec té mise nebo crew boss, ten máme tady nějakého bosse, ty vole. Tak to máš fakt dobré auto, vole, na to, že si level 94 jezdíš fakt s luxusním autem, kámo, to se musí uznat, si skill. No tak to asi dobře si mohl, vole, nebyl nějaký tlustý. Možná jsem si to všiml jenom nějaký bug nebo co to bylo, ale mi připadá nějaký tlustý ten rival boss, ale 15k za to, že jsem vystřelil asi dohromady nějaký 200 kulek, pohoda. Tak, killu 0, chci brudí 0, pohoda. A nějaký Virgigor, vole, ten tam má 16 killů. No a mohli bychom teďka nějakou lehkou misi, random, dáme nějakou random, protože, ty vole, Los Santos Connection, ne! To je ta mise, to je ta na tom hackování, to je přesně ta, jak jsem tam jel s tou hydrou. Tak to je mise aspoň na 10 minut. Nevadí, bude další video. No, minigun, si nakoupím trošku minigunu, ale C4. Ty se určitě hodí. C4. A kolik jich mám? 4, no, tak aspoň něco, Horning Launcher, no, mám asi 400 minigunů a 44. Není to moc, ale na pár kilů to stačí. Takže tak, už natáčím 10 minut, asi 6 minut, něco nějak tak. Lol, to jsem měl? To bych musel mít ammo, vole. To bych musel mít ammo, ať můžu střílet. Takže druk deal, vole. Čekaj, je to ten Los Santos Connection, ano, protože to byla nějaká drogová fakt, to ani nevím. Lol. Takže tady máme nějakého motoristu, ty vole, ne motoristu, vole. Jo, to začínalo takhle, tak tady máme jako profesionální skillu, která si myslí. Check to grants GPS one. Tady byl předtím. Jo, aha, já nemám pistolky, vole, já mám pistolky teda, takhle. Tak jeden, ty vole, pak tu headshot, pak tu headshot.
Tak kde vás máme? Tady máme vás. Ty vole. O, tady, já to nic nevidím, vole skoro. Takže očekovali jsme to GPS a můžeme jít dále. Vezmu si moje IB700 a jedem. Tak, ty vole, tohleto video bude mít možná takových půl hodiny. A tohleto video natáčí už hodně, asi po desáté dneska. Sice půl jedenáct, ale já jsem stával v pět, takže to docela blbé. Sticky bomby 4. No. Nejlepší je jich mi 25, jenže to stojí nějakých 20k a já nechci utrácet jenom za posledné C4 20 tisíc, bylo to mám no minimálně, no, když jsou to ty další mise, tak to mám některé, možná by to bylo u některé mise, možná i u téhle, tak kdybych ho dodělal, to by bylo jedna mise, jenže u těch normálních 6k by to byly přes 3 mise a jenom kvůli 25 M4 a C4. Taky to mě někdy napadlo, M4, C4. Takže no 3,5 mise by to bylo asi, no. Když někdy, když to tak máte, že tu misi nedoděláte a vystřelíte tam hodně nábojů, tak je to takhle tak. Takže, aha. Počkej, tak já si vezmu tohleto a... Bez toho tlumiče to je lepší, jenže mi se to nechce dávat dolů, jezdí do ano, vole. Počkej, tu je někdo za mnou? Jo, tu je někdo za mnou. Tak já se půjdu radši za kempit. No to nejde, vole, tady asi milion, s tou hydrou to je fakt nejlepší tady. Já asi budu radši kempit style je prostě nejlepší. Jo, tady máme jenom jeden team life. A tady vlastně řeknete ten laptop, že jo? A potom pojedete, myslím, že někde na letiště, jestli si to dobře pamatuju, pro něco a je to strašně dlouhá mise a dodělal jsem ji asi jenom jednou. A to jsem všechny mise ujel, úplně všechny na PlayStation, jak byly. No a to jsem ani nic neviděl, vole. Nahody no scope, vole. No scope to byl, ale... Tak, kámo, hackneš to, umíš to? Jo, tento umím určitě. Tak, tady máme jednoho. Takže, ono to je lehké, ale mi se to víceméně nechce dělat, trvá to strašně dlouho a ve videu to je takové nudné, něco tam, ty vole, dobrý jump. Takže. Tak on to střílí z hora, jo. Jsi svager, střílí z hora, zní to divně. Hack to place supplier, ano, tam jsem se taky předtím zasekl, a to nikdo nechce, to protože je to strašně těžké. A nikdo to nechce dělat, protože to hackování samozřejmě. Ty vole, to tady odstřeluje RPGčkem, přitom to je úplně pohoda, já to tady vykilluju normálně, vole, tady nějaká, vole, assault shotgun, nějaká, prostě já to budu říkat rychle brokovnice. Takže že by si to hacknul, kámo, to by to dáš, to není problém pro tebe, kámo, ty jsi skill a ty to umíš hacknout. Ale myslím, že s tímhletím autem pojedem. No, doufám, že s tímhletím autem pojedem. Honoj, vole, to je level 50. Tak to tu misi asi dlouho, hodněkrát nejel, když je level 50, do nájel 40. Ne let, ale levelu. Ty vole, ale doufám, že se mu to povede, protože do videa to je takové divné. Čekat tady, než to tady někdo dohekuje. A tady někdo jede. Jo, to nejsou oni. No a tady se docela dobře asi bude driftovat. Takže vezmu drift, vole. Kolikátý jsem? Druhý, no. Jsem tady docela dost lidí vykiloval. Asi tak dohromady nějakých 10. To sice není moc, ale... Jo, on to hacknul. Super, on to dal, dobře on. Tak a teďka do hangaru, ano. Los i airport. Ty vole. Ne, jo, super. Protože za tohle to většinou, když spadnete na střechu, tak vám to auto bouchne. Kdo to neví. Takže, nechci spadnout na střechu. Ty vole, takže já si dám na míň audio, protože mluvím docela potichu.
protože nejsem samozřejmě už zase rozmluvený a nevím, co mám říkat. No vím, co mám říkat, ale jsem rozmluvený po dlouhé době. Dneska jsem ještě nebyl na Skype, takže, ale Ondra dneska si konečně udělal ten Skype, jakože neudělal, on si vylepšoval počítač, dokupoval si tam gigaram. Potom si tam dokupoval gigaram, potom si tam přidělal Windows. A myslím, že procesor, nebo co mi to tam říkal, se tam vylepšoval, takže teďka mu to tam rozjede pri GTA 5. Takže si ho spíše bude kupovat, nebo krekovat, nevím. A když tak si asi spolu zahrajeme potom, no. Takže to bude úplně super. No videa s Ondrou z GTA 5, vole, toto zase. On totiž hraje u jeho bráchy na komplu GTA 5. A víceméně, docela mu to jde, no, víceméně. Říkal, že za den to dohrál. Takže on když se do něčeho zažere a baví ho to, vole, tak ten to hraje furt. No i když za den, to je podle mě málo. To má větší, podle mě. Já jsem to dohrál za 5 dnů. 8 hodin denně, no. Asi podle mě za den by to nedal. To by u toho musel sedět asi 24 hodin denně. A to by on, no, nevím, no. Takže tak. Jedeme tam, ty už jsme skoro tam, zní to dvojsmyslně, jedeme tam, už jsme skoro tam. A teď bych nechtěl dostat hvězdičky, take out the supplier, no to bych chtěl právě, že to naváděné RPGčko. A na to tady máte ty vaše super lesevič, ať to tady vykilujete. Jo, že by už jsme to dodělali, že by. Jo, asi to dál, takže jdeme do Mandrazos House. A tamto končím. V Mandrazos domu. Takže tady máme nějakou skill, která umí samozřejmě luxusně jezdit. Samozřejmě asi líp než já, protože to je NPCčko. No, teďka by mě asi posralo, kdyby mě to zabilo, vole, a museli bychom to dělat celé znovu, vole. A to 4 km, to je docela daleko, vole. Já jsem si to dal na kilometry, to si můžete nastavit s tím, když si tam dáte češtinu, tak to máte myslím, že na kilometry. Když si tam dáte angličtinu, tak to máte na míle, nebo nějak tak to bylo, já jsem si to tam, prostě já jsem přinastavoval s tím a jak jsem si to tam potom dal, tak jsem si to měl v kilometrech, takže úplně pohoda. A vy jste kde, vole? Máte vrtulník, takže byste mohli být už tam pomalu s vrtulníkem. Co tak vidím, tak tam budu nejdřív já, protože já mám víceméně takové. No, rychlejší auto, takže bych tam měl být dřív než oni, protože je ten vrtulník. Je to samozřejmě rychlejší, jenže strašně jim to dlouho trvá. 2¾ kilometru, super, teď jsem naboural. Myslím, že na tomhle to mám 100% brnění, ale no, moc to na tom vidět nejde. Ty vole, dobře, nějak se nahoru spadl z motorky, to jsem rozhodně nebyl já, jako jsem ti nic neudělal. A myslím, že teďka už by neměla být slyšet myš, protože mám jakoby mikrofon a mám to až za mikrofonem tu myš, takže by to mělo být slyšet, i když už tak trošku méně než mojich starých videí. Tam byla taková vesnice a myš slyšet strašně moc, takže to bylo víceméně na nic. A vy jste jako kde v borci, vole? Máte tady rychlejší auto než já, je tady dost takovou starou, takovou, jak bych to řekl, zračkou? No zračkou. Stává mě dohromady 400, kolik stojí základní auto 400k plus tuning 300 700k, a takže tak je znovu spectating, vole, on ho asi přejel, wow, nebo on ho, no to nejde ho zabít, protože to je jako kdyby měl hra byl pasiv mod, takže ho asi flatenetoval, vole, nebo víceméně to znamená, že ho přejel, vždycky vám to tam ukáže, když vás někdo přejede. Jedete rychle a vy mu tam skočíte do cesty, on vás tu zabije. No, logické. A jo, už tady je ten Mandrazos House, to si pamatuju úplně, tenhle ten Richman, nebo co to je, to by měl být? Co to je? Vinewood Hills. Vypadá to jako Richman nebo Mulholland. No, takže to tady luxusně prodriftujeme, vole. Tak a že už by byl konec? Jo. Super. Mission passed. Tak, perfect. Pleasure doing business with you. A ať je to aspoň 20, ať je to aspoň 20, ať si trošku vydělám, vole. 21, super. Level 157.
Teďka jsou ty double RP, takže to je úplně super. 12 kills, první dead, ano, jsem první, takže já se odpojím. A až se napojím na to, tak už to ukončím, no, natáčím, super. Takže bandikam mám registrovaný, jakože krekem, ty vole, taky zajímavý obrázek tohleto. Vole, zlatá zbraň, peníze, vole, nějaká maska a nějaký hipster, vole, kyborec. Introducing the new combat PDV, PDV asi. Ta zbraň má úplně luxusní zvuk. Střílí to úplně prostě jako nějaká velká zbraň s tlumičem, nebo prostě já mám tu možná, jestli použil jsem ji v dnešním díle, asi ne. Ale je to prostě střílí úplně luxusně, ale to vy určitě víte, protože asi jste hráli GTA 5 a asi jste ho hráli takhle. Jo, je to SMGčko a můžete si ho koupit teďka. No, můžete si ho koupit teďka, je ukoupenou mám. A mám asi 2000 ammo dohromady na SMGčkách, takže mám docela hodně ammo. Kolik, tady jsou Češi. No takže už to ukončím. No takže já se u dalšího videa s váma loučím na čau. Čus.